Máme tady další pokus o atentát. Tentokrát o atentát na Donalda Trumpa, amerického ex-prezidenta a kandidáta na prezidenta. Zase se nám opakuje nějaký podobný scénář, jaký známe z atentátu na slovenského premiéra Roberta Fica. A trošku podobný, různý, jiné trošku variantě, jako dost odporný masakr Davida Kozáka, liberála také, na své spolužáky na fakultě v Česku. A co mají společného? Zajímavé na tom všem je, že stopy vedou k liberálům takzvaně. A zajímavé na tom je, myslím, ty atentátníci. Vždycky se vybírají tedy, v případě budeme se soustředit teď na ty dva atentáty na politiky, na Roberta Fica a Donalda Trumpa. A vždycky jsou to silní politici, kteří nějakým způsobem ukazují na problémy, které naše nemocné demokracie mají a slibují lidem a lidé jim věří, že ty chyby se budou snažit napravovat. Tito lidé jsou samozřejmě, tyto politici jsou dehonestováni ze strany takzvaných liberálů, kteří si berou to, že mají monopol na pravdu, na liberálnost, na svobodu a kdeco. Ty, kteří s nimi nesouhlasí, obvykle nazývají extrémisty, populisty, nedemokraty a sami sebe nazývají demokraty. Oni musí, protože ostatní lidé jim demokraté neříkají, tak jim nic jiného nezbývá. A nejenže je demokraty nenazývají, oni si to o nich jaksi ani nemyslí. Takže já poslední dobou vždycky, když někdo o sobě prohlašuje, že je demokrat a liberál, tak si říkám, takže to bude naopak. A už většinou čekám, kdy se tyto lidé vyrojí s nějakou totalitní, jaksi nějakým totalitním nástrojem, jakože třeba říkat, ano, svoboda projevu určitě důležitá, ale. Takže ano, svobodu máme, ale. Jakmile dáte za něco ale, tak to začíná smrdět. No a tihleti liberálové, protože už se jim zmenšuje okruh těch, kteří těm jejich bohužel planým řečem věří, tak jim nezbývá než jít proti svým politickým odpůrcům, takže funguje takovéto anti, v Česku známe anti-Babiš, že anti-Trump, anti-kdokoliv. Víme, co si dosadit nebo koho si dosadit. A teď už jim ani toto moc nevychází, tak sahají ke zbraním, sahají k atentátům, k pokusům o atentát. Je zvláštní, co se vždycky kolem toho potom začne ukazovat. Skoro v obou případech, jak u Donalda Trumpa, tak u Roberta Fica, teď tedy máme zajímavý ukaz, a to za prvé. Média v prvních chvílích pouze hovoří o takzvaném střelbě na premiéra Fica, na střelbě na mítinku Donalda Trumpa, jakoby někdo tam střílel, jakože jeho příznivci a podobně. A zajímavé je, že na jednu stranu můžeme říct, že česká média v případě Donalda Trumpa toto přebírají. Až teprve později odpoledne, ten atentát se stal v sobotu, v Americe v sobotu, ale samozřejmě máme nějaké hodinové zpoždění. Evropa spala v tu dobu, kdy se to stalo de facto. Pro Evropu to bylo, jakoby, dá se říct, ze soboty na neděli. Takže lidé to zjistili až vlastně v Evropě v neděli ráno, dnes vlastně. Takže tam Ale už byly tyhle titulky. A teprve až odpoledne, vlastně já kolem poledne, poměrně později, se začaly objevovat tedy výrazy jako atentát. A začalo to vlastně na BBC a tak dál. Tady je fascinující model, kdy Česká televize a takzvaný mainstream v České republice samozřejmě přebírá. Oni vlastně přebírají tu rétoriku, kterou mají zahraniční média. Takže dokud nezačala zahraniční média, tedy CNN a BBC a další, používat slovo atentát, tak oni také vlastně toto slovo nepoužili a i tak se vám pocit ještě pořád zdráhají. Nicméně BBC už slovo atentát začala používat ještě nějak kolem poledne snad v neděli.
tedy ten den, den poté, jakoby. No, zajímavé to bylo u Roberta Fica, protože tady najednou jsme měli obrácený samozřejmě posun zpráv. Tady jsme měli to, že tady BBC a CNN a další vlastně zahraniční média čerpali ze slovenských médií. A také se poprvé tedy nejdříve také mluvili o střelbě, ale poté začali používat slovo atentát. Já jsem tam nebyla schopná rozklíčovat, jestli nejprve potom začali používat oni slovo atentát a teprve potom my jsme se toho chytli. Jakoby skoro jsem měla ten pocit. Tam bylo teda mimochodem velmi zajímavé, což jsem snad poprvé zaregistrovala. Já jsem se toho předtím nikdy nevšimla, nevím, jestli toto už někdy předtím bylo. Ale oni za normální okolností zahraniční média citují veřejnoprávní média dané země nebo nějaká respektovaná dlouho zajetá média. A BBC naopak v podstatě tenkrát citovalo poměrně jakoby s velkou jistotou pouze Deník N slovenský, což je v podstatě všichni ví, že to není nezávislé médium, že to je médium, které je napojené na různé oligarchy a zájmové skupiny, takzvaně liberální. A tam jako opravdu oni dělali rozhovory s nimi, které najednou začaly pro britskou veřejnost, která tedy vůbec moc nerozumí samozřejmě slovenské politice ani jako naší, to se nedělejme iluze. A tam najednou to prostě jim začali servírovat, tedy BBC těm svým jako zbylým ještě divákům. A ten moment, když se něco stane, tak jdete na to BBC, abyste si aspoň trošku udělali obrázek, říkáte si, že tam něco bude, i když už spíš dneska jdou lidé na Sky News a podobně. Ale ti, co šli na BBC, tak tam, a já jsem se schválně dívala, tak tam najednou jsem viděla, jsem říkala, cože, tak oni postřelili Fica, ale oni tady mluví o Kuciakovi. Jo, a ty tam najednou prostě ten reportér deníku N, tam brečel o Kuciakovi, já jsem říkala, samozřejmě to je správný, ale teď je trochu ještě, teď se jedná ještě o nějakého jiného člověka. A najednou se tam snažili dávat jakoby tu linku, že v podstatě se tím jakoby snažili snad ukazovat, že jako a dobře mu tak Ficovi, když už zabili Kuciaka, tak proč ještě ne jakoby potom Fica, jakože to má za na odplátku nebo co. Jako začínalo to být takový narrativ. A tady nevím, jestli jste potom viděli další tiskovou konferenci a fakt BBC jela opravdu tady neskutečnou kampaň. Já jsem na to koukala úplně wow, říkat, co to kecají. A pak jsem se dívala na tiskovou konferenci. To byl, nevím, jestli ten den ještě večer nebo druhý den a to měli jako vládní konferenci a ti si to fakt normálně vyřídili, jak tedy ten představitel toho směru, tak i opozice, protože oni vládnou, teda koalice, pardon, oni vládnou v koalici. A oni opravdu normálně si to vyřídili z BBC a řekli jim na té tiskovce, měli tam zpravodajku z BBC zahraniční, jakože zahraniční na Slovensku. A oni opravdu řekli, že normálně na ferovku na celé té tiskovce, kterou sledoval v ten moment celý svět, protože všichni byli v šoku, co se stalo v Slovensku, Česko, nás mají jako klidné země. A oni na to koukali a teďky oni prostě řekli, že BBC, co to jedou za kampaň a nepravdivě informují, prostě, že jsou nevyvážení. A normálně tu reportérku z BBC, která jim tam samozřejmě se dávala nějakou úplně absurdní otázku, tak ji fakt sjeli. A je fakt, že poté se BBC jakoby začalo být opatrnější. Fakt jako to na ně zapůsobilo, to bylo zajímavé. Ono občas i v těch, jakoby, je dobrý se ozvat, a to Slováci udělají dobře, abych si jednou přála, aby tohle si dokázali taky dupnout, jako abychom my Češi si dokázali dupnout. A opravdu oni pak začali být opatrnější, už to nebylo takový propagandistický, už to bylo to lepší a pak to postupně i ono to téma samo zmizelo z těch hlavních stránek, jo, postupem času. Nebo to i postupem trošku rychleji začali dávat pryč, protože chyba. Mimochodem nebyla to první věc, kdy se BBC musela omlouvat, vlastně před rokem se museli omlouvat Nigelu Farageovi. A potažmo potom mimochodem manipulátoři v Česku, kteří přebrali samozřejmě všechny nesmysly z BBC, tak se potom omlouvali mě i Nigelu Farageovi, to bylo mimochodem dost vtipné. Manipulátoři to jsou jedni z těch jako takzvaných fact-checkers, známe fact-checkers, český fact-checkers a jsou opravdu, jakože to jsou ti, kteří odhalují dezinformátory, ale když se díváte na věci, které publikují, tak většinou spíš oni dělají ze zpráv dezinformace. To je jako fascinující věc. Mimochodem o tomto si případu, tento případ vám připomenu, myslím, že v úterý nebo ve čtvrtek tento týden o tom chci udělat speciální video, protože to bylo něco, co se mě týkalo. A já jsem si to vlastně, on to bylo v takové poměrně pro mě rychlosti a navíc na tím, že jsem věděla, že prostě informuju správně,
A tak jsem to potom jakoby nějak neřešila a oni samozřejmě ze sebe udělali idioty a BBC ze sebe udělalo idioty hlavně a oni přebírali od nich, takže to byl takový kaskádovitý efekt. Ale o tom vám povím zvlášť, protože já tak trochu vlastně potřebuju ještě i poděkovat řadě lidí v Česku, kteří se mě vlastně zastali a kteří mimochodem také vybojovali tu omluvu od Jana Cempra vůči mě a Nigelu Faragovi. Z toho chudák asi do dneška nespamatoval, že se nám musel omluvit, protože vysílal nepravdu, kterou převzal od BBC. To bylo fakt vtipný. A to je vlastně jenom jedna z těch věcí, jakým způsobem se komunikuje. Jo. Ale tady vrátím se k tomu atentátu. Co je zajímavé, tak ty atentátníci vždycky na první pohled, jak u Fica, tak u Trumpa, tam vždycky na první pohled ty média hned začnou informovat takovou tu první linku. No vždyť Fico, to byl nějaký takový ten vlastenecký magor, psychopat, tadyhle jeho podporovatel v podstatě. A, takže to je taková první linka u Trumpa. No, to je vlastně v podstatě mladý republikán, 20-letý kluk. No, to je ten republikán, to s tím nemá nic společného, protože samozřejmě logika věci hned nás všechny napadne. No, jasně, to jsou ty psychopati liberálové, v uvozovkách liberálové. No a to se rychle začne šířit, protože to, co začnete šířit hned, tak to je výborný proto, že to lidem utkví v paměti. Jo, že oni si řeknou, aha. A pak, když už se začnou objevovat další informace, tak to už lidi potom tolik neberou. Takže důležité je hodit rychle, i kdyby to byla nějaká blbost, abyste potom řekli, no ono to tak nějak jako není. Stejně jako s tím kozákem, co vraždil na fakultě. Taky hned si lidi řekli, hele, liberál a že zaobíral se tou revolucí a v Polsku, ve Francii, tak on prostě bude v tomhletom smyslu. To je prostě liberál, že jo, teď z filozofické fakulty, tak nějak logika věci, to je cvo, který postřílel své spolužáky a tak dále. A tam taky, najednou, aby to nepadlo na liberála, tak šup, najednou jsme prostě, už tam byla nějaká ta, helejte se, jsou tady nějaké spekulace, on se inspiroval v Rusku tím útokem jedním a tamhle, prosím vás, on se inspiroval jako ještě tady měl vlastně nějaký ruský účet někde na Telegramu. I když se už rovnou u toho dávali otazníky, že ten účet byl vlastně jakoby změněný, že to byl nějaký původní účet ruský a rychle se jakoby tam vyměnil, ten, kdo ho dělal, tak tam jsme za příspěvky změnil tam jméno jakože, jako zákuf. Jo, bylo to takový hodně, jestli to dělali tajné služby, no tak to je jako hodně amatérská práce. Nicméně, i kdyby ne, ať to dělal, kdo to dělal, to bylo usměvný, ale zabralo to. V první chvíli vlastně všichni říkali, aha, to je z Ruska. Ale samozřejmě, ale byly tam takový otazníčky, jako jo, asi to bude, ale ne 100%. Ale lidem už to tam... Jo, už se to tam jako seplo, to jsou ty zlí. Ale ono jim to nevydrželo. Kdyby bylo opravdu ten útok to tímhletím, tak už je to dávno pořešené. Ono je to obráceně evidentně, protože si to tam šudlá pan Rakušan někde a do dneška to není vyřešené, že jo, ten masakr na fakultě. Spousta věcí si tam šudlají a nechtějí to ukázat. To znamená, to vždy, jako, kdyby to bylo něco s Ruskem, kdyby to bylo něco prostě třeba, já nevím, kolem SPD nebo ano, kdyby to bylo z téhle strany. Tak okamžitě všude prostě jasně a to se řeší. Ale jakmile, a neřeší se to, jakmile se potřebuje něco zametat, jo, to pan, tak oni mají zkušenost, že jo, pan ministr Rakušan tam zametá ty kauzy s tím dozimetrem, takže úplně geniální mít ministra ze strany, která potřebuje zrovna zametat tolik kauz a takový základní, to je ta strana, jak tam z ničeho jsou spojená s lidma, který kvůli té kauze skákají z okna, což se nejdřív řeknete, ježiš, to se děje v Rusku, a pak si řeknete, ne, ježiš, počkejte, to je dozimetr, to je v Česku, to je s panem Rakušanem, to má něco tam s tím stanem, dobrý, tak jo, tak jsme spíš asi na východě než na západě, ale dobrý, jako dobrý, jedem dál. Takže rozumíme si, jo. Tady najednou prostě Donald Trump, najednou mladý, taky mladý republikán, no lidi je to republikán. No jenomže pak se začíná zjišťovat, že ten republikán je mladý, že má tu průkazku poměrně krátce, asi zřejmě, aby mohl bez nějakého, bez problému proniknout na jeho meetingy Donalda Trumpa a tam evidentně operovat. Jo. Není problém stát se republikánem, vzít si průkazku, poměrně rychlá věc. Protože dost vážně, že ten člověk zároveň posílá příspěvky, zdá se, že se tedy ukazuje prezidentu Bidenovi. Je tady nějaká spekulace, že je mohl být od Antify, nevím, těžko říct. Uvidíme teprve, co budou spekulace a co je pravda. Jo. Nicméně, je vždycky zajímavé, co se vždycky vypustí první a co se potom ukazuje. Taktéž vlastně to bylo u atentátníka, u Roberta Fica, taky nejdřív vlastně, to je vlastně v podstatě, to je jako jeho člověk a pak se začalo ukazovat, no ale že on vlastně nějak divně lavíruje a že vlastně v posledních letech on
On vlastně se stal zase jako liberálem a že mu vadí, jak oni ničí tu uchvatnou propagandistickou státní televizi a chce s ním dělat veřejnoprávní. A najednou se začalo ukazovat, aha, tak on to není, ale to už tolik lidí třeba nevidělo, že? Takže další věc, a jak říkám, tak též vlastně s tím, abych taky řekla vlastně atentátník, terorista atentátník, dá se říct, no akorát neatentátník, spíš teroristický čin, terorista, ten David Kozák, že jo, na fakultě. Takže najednou tady máme nějaké tři lidi, kteří nejprve jsou v prvních fázích rychle nálepkováni, že patří k té straně, nebo k té špatné straně barikády. A pak se najednou začíná zjišťovat, že no ale ne, oni vlastně spíš patří k té druhé, k té hodné, že a to už se nehodí do krámu. Takže mě fascinuje tohle a chtěla jsem vám říct, že vždycky možná je nejlepší si počkat hezky, počkejme si, co se z toho vyvine, jaký doopravdy, jak se to vyšetří, to bude nejlepší s tímto čekat. No, takže to bychom měli asi, jinak tenhle atentát Donaldu Trumpovi je pravda, že spíš pomohl a to v tom ohledu, že on prostě a jednoduše jako tam bylo tak fascinující, já nevím, jestli jste to viděli, podíváme se. On prostě běžel, tam vidíte prostě, to je strašně zajímavé video. Tam on mluví, teď najednou uslyšíte nějakou střelbu, on vlastně, že ho něco ucítí, tam to vypadalo, že ho zřejmě ho půlka škrábla na uchu, kde začal krvácet, zaplať pánbu, jenom takto. A on začal, on vlastně teda logicky šel rychle k zemi a tam vidíte najednou, jak to publikum, jak ty lidé za ním vlastně nemusí taky uvědomit, že se začíná střílet, co se dělá, tak jdou vlastně k zemi. A pak jsou vlastně všichni, pak najednou si všichni uvědomují, co se děje, začnou strašně vlastně, jo nejdřív to byl úlek, šok, potom vlastně panika, proboha, on je mrtvý, nebo co se stalo, tady jsou nějaký ty. A pak najednou vlastně, oni samozřejmě ho zřejmě, ta tajná služba, která k němu hned přiběhla, ho držela zřejmě dole, dokud se neeliminoval ten útočník nebo nezabezpečil a nezjistilo se, jestli tam teda někdo není další. A v ten moment, kdy to začalo být bezpečný, tak mu zřejmě řekli, že může stát. Ale v ten moment, než on stál, tak byli v šoku, řekli, pro boha, on je mrtvý. A skoro to začalo vypadat, že jsou jakoby na začátku nějaké paniky. A najednou vlastně se ukázalo, že on najednou začal stávat. Bylo vidět trochu, že je od krve, ale zapaď pánu, to teda vypadá, že je živý, že funguje. A pak tam tak teď úleva. A lidé prostě začali pomalu, ale jistě se z toho šoku zpamatovávat. A vlastně jásat, dá se říct. A tady máme fascinující moment, kdy ten Donald Trump přesně dokázal pracovat s tou situací a navíc se ukázal, že i přes svůj vlastně řekněme vyšší věk také, jako Joe Biden, tak on vlastně pořád má tu sílu, pořád nějakým způsobem minimálně vnitřní, že on je fakt bojovník. On najednou přes to všechno, co se mu stalo, tak on se vlastně zvedl. Skutečně jako podíval, vidíte ten pohled, prostě jsem živý, a nejsem zlomený a jdu do boje. Tohle je pro mě začátek velká boje. Nechci říct váhky, protože to je dneska špatné slovo. A ještě vlastně do toho vezme tu pěst, takhle ji zapne, vytáhne. A už jsou z toho všude titulky, už jsou z toho všude epické fotky, epické videa. Prostě Donald Trump, který teď ještě prostě, jak, že on má, mu to stříklo, ta krev z toho ucha zřejmě ještě jakoby do tváře, tak prostě zakrvácená fotka prezidenta, wow. A já jsem neumřel jako Kennedy, že jo. Což by bylo samozřejmě zase další trauma pro řadu Američanů. A taky vlastně do dneška je spousta otázek kolem toho, jak to bylo doopravdy se smrtí Kennedyho. Že? Nicméně, což samozřejmě také zase začíná, co jsem si tak všimla v těch diskuzích otvírat se jako téma, ale to je jiné, jako to je jiná story. Třeba to doufejme, že to nesouvisí, ale řekněme, že to nesouvisí. A najednou vidíme toho Donalda Trumpa, že ještě živý a lepší jako než předtím. Jo? Takže tohle je skvělý, ale další, takže tohle je úžasný. Ten Donald Trump z toho v podstatě vytřískal. Podle mě snad musí být prezident, to už není ani možný. Ne? A zároveň vlastně ukázal, že má tu sílu a že přežil a že bude bojovat. Což bych řekla, že taky hodně zabojuje, zvlášť, že si ho porovnáte tam s, jako s tím Bidenem.
s tou nebohou troskou v podstatě, bohužel. Jako, no. A, tak, no a musím říct, že teď teda je fakt, že lidé se teď ptají, že Viktor Orbán by na sebe měl dávat pozor. Protože když totiž v Anglii mluvíte o silných lídrech evropských, tak v podstatě Orbán je velmi často skloňován. On je v tuhle chvíli braný jako evropský lídr. Což je zajímavé, přestože Maďarsko je tak relativně malá země, nebo je jako středová v té unii, tak on je brán, jako oni ho mají hodně v respektu. Jo? Konzervativci Británii ho mají hodně v respektu, Orbána. A nejen. On má opravdu velmi silnou pověst. To prostě v tuhle chvíli žádný politik evropský nemá. Orbán sice měl, ale dost jí ztratil. Navíc má teď takovou nejistou židli vybojovanou poměrně slušným podvodem, když na druhou stranu zblbl tupý levičáky, takže udělal z nich kretény, tak užiteční idioty, který mu zajistili moc, tak jako by někdo mohl za to, že jsou vždycky tak tupí tyhle ty francouzský levičáci a dej se vždycky vyhecovat tímhletím, jako vždycky se tohle je ta zlá pravice, bude vládnout, oni se vždycky spojí, udělají sebe pak pitomce a hodí tam zase Macron na to, že minimálně po druhý, co mu to vyšlo mimochodem, že. No nic, ale Macron už není braný jako silný politik v tuhle chvíli, jo. Byť teda jakoby s trikama umí vládnout, ale jako Orbán je braný jakoby daleko víc. Navíc u Macron je braný, že byl dosazený takzvaně prostě globalistickými kruhy, tím jak vlastně on jako finančník, tak dál. Takže když to Orbán je vlastně braný daleko víc jako skutečný politik evropský, v tuhle chvíli vlastně jediný. Jako nemáte v tuhle chvíli v Evropské unii lídra. Dřív to byla Angela Merkel, ať už jako pozitivní či negativní smyslu, ale dneska nemáte. Olaf Scholz je v podstatě, jako sorry, ale jo, skoro ani lidi neví pomalu, jak vypadá. Skoro nikde není lídr nic. Dneska opravdu ta unie je, no ale Británie je na tom v tuhle chvíli taky stejná. No nic, zajímavé bylo mimochodem ještě, jak ten atentát okomentoval třeba Nigel Farage, v tuhle chvíli vlastně lídr Reform UK, v podstatě v tuhle chvíli třetí největší strany v Británii, byť kvůli většinovému systému mají jenom 5 křesel v parlamentu. Nicméně ta podpora veřejnosti je daleko větší. A on to komentoval stylem, že tuto nenávist samozřejmě šíří i média, okomentoval média. Vzpomněl si, řekl, že tohle je naprosto neuvěřitelný, že dokonce viní i některé žurnalisty. Myslím, že to byla žurnalistka z Timesu, kterou obvinil, která komentovala snad pro BBC, komentovala před pár týdny, než se toto stalo, pro nás ze včerejšek na dnešní noc, jako by bylo to, jak se to, prostě v Americe se to stalo v sobotu, ten pokus o atentát Donalda Trumpa. A ona pár týdnů pouze zpátky komentovala, že pro demokraty by bylo úplně nejlepší, kdyby něco měla poradit demokratům, jak vyhrát nad Trumpem, takže ho budou muset leda zastřelit. A Nigel Farage tohle to řekl tohle, jako ta ženská měla být okamžitě vyhozená, prostě už neměla ani do BBC, neměla jako komentovat nic. A připomněl taky mimochodem, že například BBC, kde se dávno, to bylo ještě jako boj o Brexit, já nevím, jestli to byl 2016 rok, ale tam se stala taková ta jakoby napůl vtipná věc, že šel nějaký liberální levicový asi 30-letý aktivista, který byl, jeho profil, potom se všichni smáli jeho profilu, že to byl prostě, že to je nějaký nezaměstnaný zoufalec, který žije u maminky někde ve sklepě nebo něco takového. A ten prostě šel a na nějaký meeting s Nigel Faragem, prostě když vycházel, tak na Nigel Farage prostě koupil si milkshake u McDonalda, což se potom dělala sranda, že to je, charakterizuje jako ty mladé lidi, kteří nemají rádi Brexit a Nigel Farage. A on ten milkshake na něj jakoby vylil, jo, jako prostě, no. A Nigel Farage teďko docela zajímavě připomněl to v dnešním interview pro GB News, tak připomněl, že tenkrát jedna komentátorka BBC řekla,
že jakože ve vtipu, v noční komediální jako show, takové té politické satyře, která ještě Británii jakž takž funguje, i když podívejme se jak, jo. A v rámci jakési politické satyry řekla ve vtipu, že to byla promarněná příležitost, že tenhle ten Jouda neměl brát milkshake, ale že si měl do toho kelímku dát kyselinu z baterie od auta. A že by to bylo vyřešený. A tohle byl jakože vtip. To jsou vtipy liberálů. Jo? Takže tohle to docela zajímavým způsobem Nigel Farage nakousl. No. A taky říkal, že a řekl, a do dneška tam opět ta dotyčná prostě nebyla vyhozená. Takže zatímco je pravdou, že prostě z BBC třeba musel odejít dost moderátorů, kteří jako pro jejich nekorektní humor, protože si třeba dělali legraci z LGBT komunity, z toho, kolik je pohlaví, nebo prostě v podstatě, když si děláte legraci z liberálů, tak to nemůžete, to je špatný, to je politicky nekorektní, ale když si děláte takovouhle v uvozovkách legraci, co je na tom legračního, teda nevím, legraci z pravice, z konzervativní pravice, někdy dokonce možná i konzervativní levice, se dá říct určitý přesahem, nebo lidmi, kteří nesouhlasí s liberální agendou, nebo si dělají legraci třeba z emisí, nízkých emisí, tak jakéhosi britského Green Dealu, tak je to tam jako, to je jako špatně, ale jinak jako dobře. Taky mimochodem někteří vlastně lidé z BBC potom právě kvůli tomu, že už se jim vadilo v tom mainstreamu a v tom BBC ta politická korektnost takováhle jakoby prapodivná, tak odešli právě do té nově potom vznikající GB News, která má stále vlastně větší vliv a obrací se k ní konzervativní, jaksi nejen voliči, ale diváci celkově. A skutečně si ji podařilo vyplnit ta bílá místa, která teď mainstream vlastně má. No takže to asi tak v tuhle chvíli nějaký pohled z Británie na to, co se stalo ohledně Donalda Trumpa a pokusu o jeho atentát. Takže já doufám, samozřejmě přeji mu plné zdraví stejně, aby se dobře a dále uzdravoval premiér Fico. A musím říct tedy, že myslím velmi intenzivně na také, aby podobně v tomto smyslu na Viktora Orbána, aby na sebe dával pozor a posílil svoji ochranku, protože zdá se, že jsou lidé, kteří neumí projevit své názory jinak než násilně. A je zajímavé, že velmi často pak uvidíme, že do které té úžasné liberální svobodomyslné skupiny lidí patří. No. Ale nic, ten atentát na Donalda Trumpa ještě není stoprocentně vyřešený, takže nechme teda se překvapit. Ale zatím to nevypadá nějak pěkně. Ale hlavně, že Donald Trump přežil. Takže tak. Mějte se hezky, hezký den vám přeju a zítra tedy, protože dneska jsem chtěla dávat video ohledně levice, která vládne v Británii a chtěla jsem ho dávat už ve čtvrtek, ale bohužel se moc omlouvám, nestihla jsem, takže jsem to přesunula na dělám tam to teďko hned v pondělí. Chtěla jsem dát dnes, ale už ho mám připravené, ale řekla jsem si, že dnes dám tohleto, protože to je aktuální. Tak. Jinak další video bude v úterý a budu vždycky od každé úterý budu dávat pravidelně každý týden jedno video a plus třeba, když bude nějaká další věc, tak i třeba během týdne, ale vždycky každé úterý budu dávat pravidelně video teďka. Tak jo, mějte se hezký den, hezkou neděli vám přeji Janina z Londýna.